sebe se styďte! Rodnej svůj jazyk zapíráte, svoje tupíte. Cizí do nebe schválíte, cizímu se klaníte a za jeho rány mu ruce líbá. Takže ahoj vám všem, tady je Myšpule. Tohle bude takový trochu jiný video. Tohle video se bude jmenovat Vystupme. Českou svou hroudu, ze které jste si zrodili a která vám živobytí dává a kterou máte chránit, tu nechráníte. Sáně skví se jara květ. Jinými vykořisťovat necháváte, abyste se u cizích hezkými zdáli. Ale počkejte, oni se vám odmění, jen až přijde jejich doba. A potom zas budete vlastenci. Bude se týkat toho, že by bylo dobrý vystoupit z té Evropské unie a z toho NATO, takže nechceme teda dál se babrat v těch sračkách, v jakých se babráme. Pardon. A hodně se o tom mluví, pořád dokola už dlouhou dobu, jenom se mele, jeden říká, že to není možné vystoupit, že to není nutný, je nutný. A nikdo vlastně nějak konkrétně se nic neděje, ani snad není určený žádný komisař, který by se měl starat o vystupování z Evropské unie a z jakýkoliv strany. A najednou zjistím, že paní Vítová založila platformu, začala oslovovat strany a konečně něco koná tady v tom problému Vystupme. O kež by chtělo něco přijít, co by pohnulo tou naší českou holubičí povahou. Vystupme, ano. Protože je potřeba vystoupit. A byla na té tiskové konferenci a to a jsem byla na tý... online. No, já jsem byla to na tam bylo? No to právě vám ukážu, jaký to tam bylo přímo jako i natura. Tady v tom videu. Země Česká. Takže dobrý den, vážení přátelé. My vás vítáme na tiskové konferenci, první tiskové konferenci politické platformy za vystoupení České republiky z Evropské unie a z NATO. Tato platforma byla ustavena 3. května. Dnes máme tady první oficiální tiskovou konferenci a já bych vám ráda představila politické subjekty, které jsou součástí této platformy a začnu podle abecedy. Takže tady je pan magistr Tomáš Vandas, předseda Dělnické strany sociální spravedlnosti. Dobrý den. Pan Adam Benjamín Bartoš, předseda politické strany Národní demokracie. Dobrý den. A pan Tomáš Franěk, předseda klubu Přátel Miroslava Sládka. Ale spíš mi líto, že se k tomu nepřidalo jako víc těch politických subjektů, že jo, tady na tu platformu Vystupme. Jsme se právě s lidmi tady bavili před chvilkou o tom, že jsme hrozně zklamaní. Třeba pan Volný dokonce, který si myslím, že hodně chtěl vystoupit z EU, nebo měl to na pořadu dne a neustále kritizuje EU. Teď, když byl osloven, tak se prostě se nepřidal. Nevím, jak se k tomu vyjádřil. Spíš, že je to věc problematická, nebo snad i nesplnitelná, takže se nepřipojil. Potom takový ty aktivity, co si teda, jakoby co zneplatňujou to rozdělení Československa, že jsme teda stále ještě Československo vlastně. To, a další, já jsem byla hrozně nadšená, že to vzniklo a honem jsem měla pocit, že se přidají ostatní a že zase se pospojujeme, ale pochopitelně, komu jsem to řekla, tak jsem byla v šoku a setkala jsem se ze zbytečností. Ty lidi, kteří vlastně chtějí uzákonit, mají tu deklaraci, že jsme Československo, ty tvrdí, že to za chvilku bude uznaný a že tím pádem nejsme v EU, nejsme na to, takže není co řešit, takže se k tomu vůbec přidávat nechtějí, že to je zbytečný. Takže to jsem zase dost koukala, myslela jsem, jako, že můžeme k tomu
podporovat referenda, podporovat ty odpory a současně někdo se bude snažit vylézt z tady z těch syndikátů. Z úlet. Z těchto aliancí. Ale no, aliance je dobrá. Něco se podaří dřív, něco se nepodaří, takže něco z toho, ale můžeme postupovat společně, aby nás bylo víc. A zase jsou s tím různý problémy. A jsem z toho no, jasně, taky a zase platná. Jsou to jednotlivý subjekty, který se přidali napadaný, že jo. A jakoby dehonestovaný různýma způsobama. Vys pan Vandas a tak dále. No, tam vidějí, protože je tam ten a protože tam ten není. Přesně jak to říkal pan Vandas, tak zase tam někomu vadí ten, někomu pan Slávek, někomu pan Vandas. No ale ono to o tom není, že jo. Tady to je právě o tom, aby tato řevnivost konečně zmizela. Protože si musíme uvědomit, že všichni taháme za jeden pro vás a že v našem zájmu skutečně není zůstat v Evropské unii. Takže že se chceme teda dožít nějakých lepších zítřků, protože s Evropskou unii se rozhodně žádných lepších zítřků nedožijeme. Je to horší a horší a opravdu vidím, každý den, co v té unii setrváváme, nás poškozuje po všech stránkách čím dál tím víc. Takže je to peklo a zase teda opravdu nerozumím těm subjektům, který se nepřidají a nehledají v těch ostatních to, co nás spojuje a okamžitě tam vidí jenom to, co nás rozděluje. No. Už jsem z toho vyčerpaná. Takže by to mělo být takový vystupme a spojme se. Nebo nejdřív spojme se a spojme se a vystupme, jo? No, to by mělo. Tak snad se někdo začne přidávat, už se na to těším a moc to podporuju a jsem zvědavá, jak to bude pokračovat a co se podaří. My jsme analyzovali politické programy neparlamentních i parlamentních politických stran. Zjistili jsme, které ty politické subjekty mají ve svém programu vystoupení z Evropské unie a z NATO. Několik jich takových je, to se pak tomu můžeme vrátit během tiskové konference, ale nikdo z nich neprojevil zájem o spolupráci. Tak z těch ostatních. Takže opravdu vznikla tato platforma. Její součástí je i několik nepolitických subjektů, tedy několik spolků. To vás budeme informovat později. My jsme došli k závěru, že je nutné takovouto platformu založit nebo konstituovat, protože Evropská unie a NATO je podle všech analýz vnějších i vnitřních hrozeb největším ohrožením vůbec teď už i existence České republiky, ale k tomu se také dostaneme během dnešní konference. Já bych vám ráda přečetla takový krátký text, na kterém jsme se shodli a který je základním stavebním kamenem té platformy za vystoupení České republiky z Evropské unie a z NATO. Takže my, níže podepsaní zástupci politických stran, hnutí a spolků, jsme přistoupili k vytvoření názorové platformy s názvem za vystoupení České republiky z Evropské unie a NATO. Hlavní důvod, proč jsme se rozhodli tento krok učinit, je, že členství či nečlenství České republiky v Evropské unii a NATO je naprosto klíčové pro naši budoucnost a znovu obnovení suverenity. Signatáři platformy i přes rozdílné programové body v dalších oblastech se shodují v zásadní věci a tím je požadavek na vystoupení naší země z těchto nadnárodních organizací. Pokud má být Česká republika zemí, která bude opět suverénní a bude rozhodovat pouze sama o sobě, musí mít statut neutrální země bez politické závislosti na světových mocnostech. To však znamená, že i politickou změnu v naší zemi a především sjednocení všech politických a společenských sil musí být učiněno. Věříme, že vznik platformy bude impulzem pro zapojení všech vlastenců, kterým bez rozdílu stranického dresu záleží především na naší zemi, svobodné a suverénní České republice. A ještě než předám slovo panu kolegu Vandasovi, tak bych ráda řekla, že tady jsme si opravdu všichni rovni. Tady nejsou rovní a rovnější, ale v rámci platformy jsme si všichni rovni. Tolik tedy mé úvodní slovo a prosím, předávám slovo vám. Děkuji. Já musím říci, že za Dělnickou stranu sociální spravedlnosti vznik takovéto názorové platformy jednoznačně vítám.
My jsme měli odpor proti Evropské unii a proti NATO již od prvopočátku v našich programech. Samozřejmě za to jsme si také vysloužili nálepku těch extremistů a tak dále, asi jako všichni zde přítomní. A musím říci, že samozřejmě ta platforma je důležitá v tom, že jednoznačně dáváme najevo, že i když jsme rozdílní v různých dalších programových bodech, že když máme rozdílné pohledy na další takové ty jiné prostě takové ty události a co se děje a tak dále, tak si myslím, že toto je naprosto jasný signál a je to signál toho, že se opravdu dokážeme sjednocovat. Protože my slyšíme neustále o tom, že je důležité se sjednotit, jenomže ten zase bojí tamtoho, ten se bojí druhého, ten zase nechce spolupracovat s tamtím a ten je moc extremističtější a ten je víc populističtější a podobně. Když to tady samozřejmě jsme si sedli k jednomu stolu a řekli jsme jednoznačně, že naší prioritou je, pokud chceme zachránit suverenitu naší země, tak vystoupit z Evropské unie a z vojenského paktu NATO. Takže to si myslím, že je jasný signál pro veřejnost, že prostě dokážeme spolupracovat, že si dokážeme sednout za jeden stůl a myslím si, že by to měl být i signál pro další představitele politických stran, hnutí a spolků, kteří sice hlasně a hlasitě hovoří o tom sjednocování, ale skutek utek. Takže já si myslím, že je dobře, že takováto platforma vzniká. Já budu velice rád a určitě mi všichni, když se k ní budou postupně přidávat další a další osobnosti, strany, hnutí, spolky, protože skutečně situace v České republice je velice vážná. A co si budeme nalhávat? Pokud se nám nepodaří otočit kormidlo směřování naší země, tak se obávám, že za chvíli opravdu zmizí byť ta sebemenší poslední naděje na jakoukoliv změnu a na záchranu naší suverenity. Až sem a dost. Tady je fidlovačka a ta je naše. Takže říkám, je to jasný signál veřejnosti, je to jasný signál všem ostatním politikům, že tady platforma je, že vzniká, že se buduje a určitě je otevřena, jak říkám, všem ostatním, kteří by se chtěli do tohoto zapojit, protože opravdu dneska není čas se dívat, kdo je kdo a hodnotit, jestli je takový nebo makový. Myslím si, že nám jde všem vlastencům skutečně o jediné. Zachránit naši zemi, vyrvat ji ze spáru globalistů, vyrvat ji ze spáru Bruselu a vrátit se na tu cestu suverenity a svobody, o kterou jsme přišli a postupně přicházíme. A pokud zůstaneme v Evropské unii, tak opravdu za chvíli nebudeme mít už o čem rozhodovat, protože veškeré pravomoci převezme Brusel do posledního puntíčku. Takže tolik za mě a určitě myslím si, že bude potom prostor na případné další dotazy. Já děkuju panu předsedovi Vandasovi a jen, jak jsem říkala, že jsme všichni rovní, tak jsme opravdu zvolili to hledisko podle abecedy. Takže proto já jsem to uvedla a předávám slovo panu předsedu Bartošovi, Národní demokracie. Děkuji za slovo. Já za Národní demokracii řeknu pár poznámek. Jak Vladimíra Vítová poznamenala, tak podle různých analýz, kteří si ti prozíravější z nás činí, tak je Evropská unie ohrožením bezpečnosti České republiky, ale já mám pocit, že svým způsobem si to uvědomuje alespoň podvědomě většina obyvatel naší země. Když se podíváme na různé průzkumy veřejného mínění, které občas problesknou v médiích a které se ptají tu na ochotu vystoupit z EU nebo na míru spokojenosti občanů s Evropskou unii a podobně, ty otázky jsou různé, tak ty průzkumy nevypadají vůbec pro Evropskou unii nějak jako slavně. Když bychom to nějak zprůměrovali, tak v podstatě se dá říct, když to hodně zjednoduším, že je to tak 50-50, 50% občanů je spokojených, 50 není spokojených, 50% chce vystoupit, 50 nechce a tak dále. Já bych si uměl i představit, že ty průzkumy jsou záměrně upravovány, aby vyšly nějakým způsobem, nebo aby aspoň nevyšly tak hrozným způsobem třeba pro tu Evropskou unii, protože když se nad tím zamyslíte, tak zcela logicky musí těch odpůrců, nebo aspoň nemilovníků, když použiju jednější výraz,
nemilovníků Evropské unie přibývat ve společnosti, protože Evropská unie za celou dobu, co dní jsme, neudělala nic, z čeho bychom mohli nějak seznat, že je nám prospěšná, nám osobně nebo této zemi. Naopak určitě mi dáte za pravdu, že ať už v dobách míru nebo nějakého klidu, tak ještě více v dobách krize, jako byla třeba covidová, nebo teď krize Rusko-Ukrajina, krize energetická a podobně, tak Evropská unie nejenom, že nepomáhá, ona vyloženě škodí, ještě nám víc jako naloží a podobně, takže obyčejný občan musí mít pocit, že Evropská unie je k ničemu a že vlastně tu situaci jenom zhoršuje. Takže určitě neznáte ve svém okolí nikoho, kdo by kdysi byl proti Evropské unii a dnes by změnil názor a řekl, že Evropská unie je výborná a že změnil názor. Dost možná spíš to bude tak, že znáte ve svém okolí někoho, kdo řekne, já jsem kdysi pro vstup do Evropské unie hlasoval, ale dneska bych to neudělal, dneska bych si za to nafackoval, protože logicky ten tábor odpůrců roste v čase. Já myslím, že to nám ty průzkumy nějakým způsobem se snaží zatemnit. Ale i kdyby to byla jenom moje domněnka a i kdyby to bylo těch 50% přiznaných zhruba, kteří jsou spokojeni, nespokojeni, tak si myslím, že je to obrovské číslo. A co je na tom nejzajímavější nebo nejhrozivější, je to, že vlastně tato skupina lidí, občanů, voličů, nemá v podstatě žádné politické zastoupení v našem parlamentu. Samozřejmě u těch vládních stran, nebo obecně těch parlamentních, se to skoro ani nedá očekávat, ty jsou tak na těch strukturách zaháčkované, že tam těžko bychom mohli po nich chtít, aby tento postoj deklarovali. Pak je tam jedna strana v parlamentu, která sice se tváří, jak je hrozně vlastenecká, ale o vystoupení z Evropské unie a z NATO vůbec nechce slyšet, což je minimálně zvláštní a zajímavé. A když se podíváme na ty mimoparlamentní strany, tak kromě nás, co jsme za tímto stolem, tak jsou ještě nějaké subjekty, které to mají ve svém programu, vystoupení České republiky z EU a z NATO. Nicméně, když jsme je oslovili, jakože byly osloveny všechny, protože Vladimíra Vítová to brala opravdu pečlivě a všechny strany, co to v programu mají, tak byly obeslány, tak nám odpověděli, že se nechtějí připojit, protože nechtějí tuto tezi zdůrazňovat, nechtějí se k ní hlásit. To mi připadá takové licoměrné, jako je alibistická strana, která se vlastně stydí za svůj program, tak je podle mého názoru strana, která vlastně neví, co chce. Občas se pak vyskytne nějaké strany, které kolem sebe udělají takový velký humbuk a zdá se, že někteří lidé od nich něco očekávají, mají nějakou naději, v nich vkládají. A tyto strany také se tváří velice vlastenecky, ale když se jich zeptáte na vystoupení z EU, tak nejenom, že se k tomu nechtějí vyjadřovat, ale oni vyloženě i předtím varují a tvrdí, že je to něco, co nejde, že je to nebezpečné, že vlastně to nemůžeme udělat a podobně. Stejné tak je to i s tím postojem k NATO. A to mi připadá vyloženě jako nějaký podvod na voliče, protože většinou ti lidé, co v tu stranu vkládají naděje, tak jsou ti lidé, kteří by z té Evropské unie chtěli odejít a ta strana jim to vlastně nenabízí. Co to daří, co to daří třeba? To jsme chtěli pozvat koženáčka. To jo, no. Tam chceš mít nějakou hrubu se zpěli. Že by Putinův koženáček udělal tak. Koženáček už jaký z toho zoufalý zašel. Nebo máš nějaký nápad, jak ty lidi pospojovat? Kromě toho úžasného nápadu paní Vítové, aby tohle vzniklo. Takže jaké je tady řešení? No řešení je, to jsme my, co tady sedíme za tímto stolem, kteří jsme si sedli k tomu společnému kulatému stolu a dohodli jsme se, že je skutečně na čase spojit síly, protože my na rozdíl od těch stran, které jsem jmenoval nebo spíše nejmenoval, tak my to v programu máme, my se tím netajíme, nikdy jsme se tím netajili, nikdy jsme se za to nestyděli a nehodláme to nějak upozadívat. Naopak, my jsme přesvědčeni, že to je v podstatě jakýsi uhelný kámen našeho programu, že to musí být alfa a omega našeho programu, protože jestliže chceme udělat pořádek v naší zemi, není to možné bez odchodu z těch struktur Evropské unie a NATO. Protože to jsou organizace, které nám vyloženě brání v tom, když bychom si chtěli zjednat ve své zemi pořádek. Čili i já velice vítám to, že jsme našli společnou řeč a věřím tomu, že tato platforma, která si dovolím říct, určitě bude mít pak nějaké vyústění v té předvolební době, takže bude alternativou pro tu většinu občanů, kteří mají Evropské unie a NATO plné zuby. Děkuji za pozornost.
Většina z vás víte, že republikáni již v 90. letech se vyslovovali proti vstupu České republiky do NATO. Byli za to kritizováni, doktor Slávek perzekuován, ignorován. Následně, když přišel s podobným, nebo respektive stejným názorem jako na NATO, i na struktury Evropské unie, kde se snažil varovat občany této země, co EU přinese, jakým způsobem přijde likvidace našeho hospodářství a následně všechny ty věci, které se následně staly. A jak je možný, že někdo, kdo mnoho let naspátek hovořil o tom, co přijde. Ono to přišlo, dnes nemá zastoupení, ať už je to v parlamentu, v europarlamentu. Často jsme vyzýváni, aby jsme se nějakým způsobem spojili. A já jsem rád, že vznikla tato platforma za vystoupení České republiky z NATO a Evropské unie. Je to jakýsi signál o tom, že to spojení bude fungovat. A máme dnes v parlamentu strany, které se snaží nějakým způsobem vymezit proti Evropské unii, ale oni se pouze vymezí, pouze něco řeknou, aby to hezky znělo, ale reálně nedělají nic. A my jsme přesvědčeni o tom, že tato platforma je jediná alternativa, která je schopná dlouhodobě prosazovat konstantní neměnné názory. Můžete se podívat do historie subjektů. Neměníme názory podle toho, jak zrovna fouká vítr. A jak jsem řekl, jsme jediný, kdo máme potenciál naše programy, naší vizi skutečně realizovat, nějakým způsobem společně fungovat, Českou republiku vyvést z Evropské unie, což v žádném případě není konec České republiky, je to naopak začátek České republiky, kdy Česká republika může fungovat jako suverénní stát a samozřejmě s státy Evropské unie a Evropy volně obchodovat, spolupracovat, tak, aby se Česká republika mohla dál rozvíjet. A jsme přesvědčeni o tom, že naše platforma, musím říct slovo bohužel, je jediná, která občanům zklamaným Evropskou unií a občanům zklamaným subjekty, kteří v minulosti něco říkali, pak konali jinak. Tak pro tyto občany naše platforma, znovu řeknu bohužel, je jediný možný řešení, jak se posunout a posunout tím Českou republiku někam dál. Nemám asi, no. Snažím se oslovovat lidi, vysvětlovat a zatím... Bohužel lidi jsou tupouni, ale tak vysvětlovat to musíme, no, postupně prostě, aby to tak po kapičkách jako chápali. To spousta lidí to pochopit ani nechce, že jo, protože ono to totiž, to je na tom to nejhorší, že ono to všechno vypadá úplně jinak, než jaký to je, že jo. Mm-hmm. Ono to všechno vypadá jako krásně, úžasně, demokraticky, ale přitom je to... Hruzí fašismus, že jo? No jako jediný, kdo by mě potěšil, byl Petr Bílý, který má referenda a ten to velice přivítal, tady tu aktivitu a všechny nabádá se přidat. A přesně to říká tak, jak já, že každý on si pojede referenda a by výstup a tak, no. Ten byl jediný, kdo to podpořil, koho jsem zatím slyšela. No. A to je ono, že jo? Takže přidejte se, spojme se a vystupme. Takže ta Evropská unie je nejen podle Lisabonské smlouvy, ale i podle smluv z Maastrichtu a z Amsterdamu. V podstatě je tam vždycky řečeno, že v jednotlivých těch hlavách i v bodech, ne takhle explicitně, jak to řeknu teď, ale ta podstata, když to rozeberete, tak tam taková je. V Evropské unii je ve všech smlouvách už od vzniku společenství uhlí a oceli. Ten fakt, že nadnárodní instituce jsou nadřazeny národním státům, to je podstata Evropské unie. A vlastně Evropská unie se tím teď vůbec netají. Všechny členské státy Evropské unie jsou zavázány, a to bez ohledu na podobu a složení jednotlivých národních vlád, k
praktikování pouze jednoho jediného ekonomického modelu a tím je ten stávající neoliberální kapitalismus s absolutní nadvládou nadnárodních korporací nad těmi národními státy. Ten evropský model obsahuje několik zase modelů nebo možností sankcí v případech, že bychom se snažili od toho modelu ustoupit. Takže ty řeči, že budeme to v Evropské unii dělat jinak a tak, jsou liché. Prostě to není možné. Pokud nebudeme držet v Evropské unii lajnu a to, že některé státy mají výjimky, to není záležitost těch států, ale to je v podstatě záležitost globální, kde některým státům něco dovoleno je a některým státům něco dovoleno není, pokud jsou v té Evropské unii. Takže ještě jednou zopakuju tu podstatu Evropské unie. Je to centrálně organizovaná a smluvně zaručená dominance nadnárodních finančních a hospodářských kartelů nad národními státy a nad jejich demokratickými institucemi. To znamená v současné době i nad parlamentem. Ta Lisabonská smlouva konkrétně, ta zavazuje všechny signatáře k praktikování toho, co se nazývá takzvané otevřené tržní hospodářství a volnou soutěží. A tady vždycky jakýkoliv národní kapitál prohraje. Protože volná soutěž národního kapitálu ve srovnání s nadnárodním, tak tam je jasná prohra toho národního. Konkrétně hlava 8, kapitola 1, článek 119 až 120 o tom hovoří a zároveň zakazuje jakékoliv omezení, tedy jakoukoliv regulaci, respektive jakoukoliv státní intervenci proti té volné soutěži a tržnímu hospodářství, respektive proti nadnárodním korporacím. Stát to má prostě, každý národní stát to má zakázáno. Dále, hlava 1, kapitola 3 až 4, hlava 7, kapitola 1, článek 106 až 107. To znamená, že se o jakékoliv národní politice vůbec nedá hovořit, protože je o ní rozhodnuto vždy již před volbami. A to zcela bez ohledu na výsledek těch voleb, pokud budeme v Evropské unii. Ten institucionální rámec Eurosmluv totiž platí pro státy a ne pro vlády. Ať je tady vláda modrá, bílá, růžová, oranžová, to je úplně jedno. Platí to pro stát, stát se zavázal. Takže primární je od těchto smluv odstoupit. K tomu pak také pohovořím. Jinak o vystoupení z Evropské unie hovoří článek Lisabonské smlouvy, článek 50, kde je jasně řečeno, jak se to má udělat. Referendum vůbec nemusí být. A i kdyby bylo, tak současná stávající naše ústava vlastně říká, že se nesmí rozhodovat referendem o podstatných náležitostech. Když si dáte do vyhledávače, co to je podstatná náležitost, tak vlastně jedinou relevantní odpověď najdete v několika diplomových pracech, kdy se hovoří o tom, že to jsou ale de facto, jako by, když to řeknu laicky, to, že jsme podepsali mezinárodní smlouvy třeba s Evropskou unií a s NATO, nebo tyto mezinárodní smlouvy, tak to je jako bráno jako ta podstatná náležitost a tahle ústava nesmí být měněna. Takže co se týče referenda, referendem nesmí být měněna tato podstatná náležitost. Ale ta Lisabonská smlouva hovoří, jak to lze udělat. Prostě premiér přijede na zasedání Rady Evropy. A buď to tam deklaruje ústně, anebo se to tam zašle písemně. Ale tady u nás není momentálně vůbec žádná politická vůle toto učinit a musím říct bohužel ani v mnohých stranách takzvané alternativy. Takže to je to, co se týče Evropské unie. Nyní k NATO. NATO nikdy nestálo, když se tady hovoří na takzvaných morálních principech. Stačí se přečíst ta slova, kdy odůvodňoval vznik NATO generální tajemník tehdejší první v roce 1949. Takže tam jako o morálce a o nějaké míru nebylo prostě ani slovo. Naopak NATO v současné době naprosto zničilo poválečný, moderní civilizační konsens, který měl podobu mezinárodního práva. Teď USA, které de facto vlastní NATO, hovoří o mezinárodních pravidlech, které udávají Spojené státy americké. To znamená, že NATO vychází z úplného popření mezinárodního práva a nahradilo ho mezinárodními pravidly.
Ještě jednou zopakuji, NATO je de facto ve vlastnictví USA a o tom svědčí i článek 13 na základě zakládající smlouvy NATO, na základě něhož může každá země vystoupit z NATO. Mimochodem, u nás ani nebylo referendum o vstupu do NATO. A ten článek říká, že po 20letém členství může každá země napsat vládě, šéfovi vlády Spojených států amerických, to jest Joe Bidenovi v současné době, protože když se říká o tom, že ve Spojených státech amerických je demokracie, tak když si uděláte analýzu ústavy Spojených států amerických, tak slovo demokracie tam například nenajdete ani jednou. A opravdu ten článek 13 zakládající smlouvy na to hovoří, že se musí ta výpověď dát do ruk šéfa vlády Spojených států amerických. No, to bylo hezký, ten díle. Takhle by to mělo být. A budem psát ten dopis tomu panu Bidenovi. Jsem psala Putinovi do parlamentu, do sněmovny, senátorům. Tak jo. Petic miliony jsem podepsala, tak teď ještě napíšem Bidenovi. Takže to na to se vlastně v současné době vidět vymklo jakékoliv kontrole a vlastně dostalo sami sebe do role žalobníka, soudce i vykonavatele. Můžeme tady hovořit o spoustě těch mezinárodních konfliktů, které vůbec neměly opodstatnění ani v Radě bezpečnosti, ani schválení vůbec OSN. A teď, jak je Evropská unie a NATO propojena? V té Evropské unii, což můžeme vidět každým dnem na naší stávající politice, narůstá militarismus. Ta Lisabonská smlouva totiž obsahuje takzvanou klauzuli solidarity, kde je potvrzena obrana takzvaných evropských zájmů. Hovoří o tom hlava 5. Koncepčně se tento program vlastně odrazil, nebo koncepčně tento program vyústil v propojení bezpečnostní a zahraniční politiky Evropské unie a NATO v jednom takzvaném superúřadě. Hovoří o tom článek 27, odstavec 3. V tomto duchu se nesou i jednotlivé body příslušných kapitol, například články 42 až 44 o zahraniční a bezpečnostní politice Evropské unie. Hovoří de facto o tom, jak je omezena národní suverenita. A Evropská unie definuje akční spojení s NATO a připouští vojenské operace mimo vlastní teritorium. Říká tomu takzvané preventivní vojenské zásahy a různými jinými eufemizmy, ale ty akce vojenské jsou připuštěny nejen v Evropě. Jinak to působení NATO v tomto smyslu definovala již v roce 1998 ministryně zahraničí USA Madeleine Albrightová, když řekla, že zájmy NATO a tím pádem, jestliže je ta provázanost i Evropské unie, sahají od středního východu až po centrální Afriku. A z toho tedy plyne, že Evropská unie stejně jako NATO je de facto militaristické politicko-hospodářské uskupení bez jakékoliv průhlednosti a bez jakékoliv faktické občanské participace a nepodléhají žádnému demokratickému kontrolnímu mechanismu ani žádným principům právního státu. De facto jsou nadřazeny. Když se podíváte na vnitřní strukturu Evropské unie, tak někdo má pocit, že tam rozhodují ty jednotlivé státy, nerozhodují. Protože fakticky ovšem v Evropské unii rozhoduje takzvaný ERT, což je anglická zkratka pro Evropský kulatý stůl průmyslníků. Ten, když se zadáte do Google, tak vám vyjede, kdo tam všechno je. Zhruba se jedná o 50 vůdců a majitelů tak největších vlastně nadnárodních korporací. Ve skutečnosti jsou to globální podniky. Schválně se tam klikněte. Já jsem se tam podívala, teď je tam 56. Řeknu vám jenom ty, co známe, je jich tam víc, ale takové ty, o kterých byste to ani neřekli, kdo rozhoduje o Evropské unii. Vodafone, E.ON, Ericsson, AstraZeneca, Nokia, Nestlé, Shell, Siemens, Heineken a tak dále. Ten evropský kulatý stůl průmyslníků řídí Evropskou komisi. Ta řídí reálně Evropskou unii. Takže takhle to funguje v Evropské unii a to mnozí lidé vůbec neví. A na to, to je ten jeho strategický koncept uvádí, že se zabývá euroatlantickým prostorem jako působištěm budoucího nasazení. To je v oficiálních materiálech na to. Takže tolik tady k těm faktům. A ještě když jsem hovořila o tom, že
Do NATO jsme nevstupovali na základě referenda, tak na základě referenda jsme sice údajně vstoupili do Evropské unie, ale jednak nezúčastnili se všichni oprávnění voliči. Takže z těch, co se zúčastnili, tak tam opravdu mírná většina byla pro vstup do Evropské unie. Ale kdyby se vzali všichni voliči, tak to vůbec žádná většina nebyla. A ještě ten zákon měl takovej dodatek, že v případě, že by dopadl v neprospěch Evropské unie, takže nebude na něj brán zřetel. A to všechno je k dohledání. Takže tolik tedy ty mé faktické údaje a pan kolega asi mě doplní. Já jenom říkají vládní politici, že naše budoucnost má být spjata pouze s Evropskou unií, že to je naše šance, že to je vlastně otázka prosperity a podobně. Ale já si myslím, že když se podíváte, v jakém stavu je dneska Západ, v jakém stavu je Německo, Francie, Švédsko, že se tam masově podporuje migrace, že tam roste islamizace, že tam tamní vlády nemají pod kontrolou ani mnohé části svých měst nebo regiony, že si tam islamisté vládnou podle svých pravidel, že původní obyvatelé se často musí přizpůsobovat nebo se bojí vycházet, tak já si myslím, že to je naprostý důkaz toho, že do takové Evropy určitě nepatříme, pokud se chceme zachránit. Já si myslím, že tato platforma to zcela jednoznačně říká a zcela jednoznačně říkáme pryč z Evropské unie, čím dříve, tím lépe, protože takovýmto způsobem můžeme jedině uchránit ten odkaz našich předků pro další generace. Protože pokud se to nepovede a pokud z Evropské unie nevystoupíme, tak se obávám, že budeme opravdu za chvíli ztraceni. Takže je to jediná šance, s tím je spojeno i to členství ve vojenském paktu NATO. Protože asi všichni si pamatujeme, my tady věkově, co jsme to zažili, když jsme jako čerstvý člen Severoatlantické aliance se podíleli na bombardování bratrské Jugoslávie. A to prostě bylo něco, co každého normálního člověka muselo zasáhnout. Takže já si myslím, že naše budoucnost má být jiná. Naše budoucnost má být především podle mě ve spolupráci V4, Vyšegrádské skupiny, protože tam je ještě šance zachránit ten středoevropský prostor, zachránit naši kulturu, naše tradice, naše historii. Takže je také důležité, aby si lidé uvědomovali, ono to tady bylo také už řečeno, kdo skutečně chce vystoupit z Evropské unie a kdo jenom říká takovéto klišé, že se to líbí, že by to mohlo přitáhnout voliče, protože víte, že lidé jsou důvěřiví a opakovaně volí politiky, kteří často převlékají kabáty a kteří mění ty názory jak ponožky, ale měli by si lidé uvědomit, že prostě politické strany, jednotlivci, jejich představitelé, kteří zůstávají konzistentní a nemění své názory, tak jsou zárukou toho, že je nebudou měnit ani poté, kdyby uspěli ve volbách a prosazovali by skutečně vystoupení z té Evropské unie. Takže je potřeba se rozhodovat pečlivě a já věřím, že ta platforma, která tady vzniká, kterou vám tady představujeme, takže opravdu může být dobrým základem pro to, abychom se pokusili v příštím roce otočit to naše směřování v té Evropské unii. Děkuji, pan kolega Bartoš. Já jenom, jestli jsem správně poslouchal, tak to vystoupení z NATO je ještě jednodušší než vystoupení z EU. A Vladimíra Vítová tady správně podotkla, že se to musí oznámit písemně americkému prezidentovi. Když se k tomu nemají naši politici, aby něco takového udělali, tak nás napadlo, že bychom mohli učinit takovou aktivitu, založit petici, já vím, petici dneska spousta, ale udělejme takovou zvláštní petici, která bude v podstatě jakýmsi dopisem americkému prezidentovi, strýčkovi Joeovi, kde se můžeme podepsat všichni ti, kteří bychom si přáli, aby Česká republika vystoupila z těch struktur Severoatlantické aliance. Takže to je věc, kterou tady takhle avizuju a v příštích dnech my tu petici spustíme a na těch kanálech, kde se s námi budete moci setkat, o čemž tady asi bude řeč, budou představeny, tak tam to určitě uvidíte nějaké odkazy, skrze které se na tu petici budete moci proklikat. Když nás bude tak moc, že to bude víc než většina, tak třeba nás propustí strýček Joe.
Fakt napíšem Bidenovi? Jak to říkala paní Vítová, že musíme napsat Bidenovi přece, aby nás... Tak jdem napsat Bidenovi. Kdybych se rozpovídal, ať už já, nebo doktor Sládek, tak víceméně by to bylo tak nějak stejné, protože jádro problému všichni známe. Já možná podotknu slova, nebo vyzběhnu slova doktora Sládka, kde řeknu, že, nebo kde on říkal, že v první řadě do NATO a Evropské unie jsme vůbec neměli vstupovat. Nicméně, když už jsme do ní vstoupili, tak je potřeba nějakým způsobem to řešit a znova budu opakovat i sám sebe, i svoje kolegy, když řeknu, že tato platforma vylučovací metodou, když to vezmete a budete si jednotlivé subjekty škrtat, tak si škrtnete jedny, protože v Evropské unii chtějí být ještě víc, ještě hlubší integrace. Další si škrtnete, protože říkají to samé. Až takhle budete proškrtávat a dojdete k těm, kteří sice něco říkají to, co třeba doktor Sládek v 90. letech, ale oni to pouze říkají, ale reálně to udělat nechtějí, často i jsou v parlamentu, mají tu možnost něco dělat a kromě toho, že říkají, tak zejména před volbami, tak reálně nedělají nic a když už něco říkají, tak jako opatrně našlapujou jako v minovém poli, aby náhodou něco neřekli, protože se bojí, že kdyby náhodou něco řekli, takže by to mohlo být pro ně špatně, že by náhodou přišli někde o jednoho nějakého ztraceného voliče. A tak to, když budete proškrtávat, tak skutečně nezbyde jiný subjekt, než je tato platforma. A proto jsme přesvědčeni o tom, že na této platformě se potkáme i v následujících letech, po volbách a nějakým způsobem budeme pokračovat ve spolupráci dál, tak aby konečně hlas těch občanů, kteří jsou dlouhodobě nespokojení a tak jako lavírují, koho mají volit, jak to mají udělat, aby konečně tato část byla ne pouze částečně, ale plnohodnotně uspokojena. Já bych tento blok ukončila s tím, že pak dám prostor na otázky vám. A jenom jsem se tady učinila tři poznámky. Za první, když se hovoří o tom, že je pro nás členství v Evropské unii ekonomicky výhodné, tak je to lež jako věž. Když se to všechno sečte, tak my do Evropské unie daleko víc dáváme, než získáváme. A to se týká nejen těch našich peněz, které do Evropské unie posíláme, ale potom samozřejmě je nutno v to počítat i různou daňovou politiku, odvody těch nadnárodních firm, dividendy a podobně. A o tom nehovoříme jenom my, ale de facto to zmínil i ten prestižní francouzský ekonom, kterého se naše média snažila dehonestovat, Thomas Piketty. Když se teď snažíme získat nějaké informace, tak de facto z naší státní správy jsou ty informace k nedohledání. Tím pádem nemáme úplně ty nejaktuálnější informace, ale ta analýza těch předcházejících let hovoří o tom, že jednoznačně my jsme plátci a krmelec Evropské unie. My opravdu nejsme, jako nemáme být šťastní z toho, že by nám Evropská unie něco dala nebo nám pomohla. Když tady pan kolega hovořil o té migraci, je plánováno, že na západ od našich hranic, respektive vlastně v celé Evropské unii, ale rozhodně na západ od našich hranic, má vzniknout takzvaný islámský chalifát. Evropský islámský chalifát. Když v jakékoliv společnosti překročí míra migrace určité procento, tak pak už ta společnost má jasný charakter. A není to tak, že ve Francii budou žít převážně Francouzi, v Německu převážně Němci, ne. Tahle ta hranice už byla překročena, vidíme to konkrétně třeba v Británii a podobně. Bude se dá, no, protože jinak toho asi moc nedosáhneme. A mě budou furt blokovat a mazat to nějaký svůj vlastní kanál, třeba na YouTube, protože víte co, ty moje videa se zkrátka nešíří, protože to YouTube to blokuje. To znamená, oni vidíte to jenom vy, co jste přímo na mém kanále, když teda zrovna smím nahrávat, teď jsem zase nahrávat nesměla, teď už zase snad budu smět. Ale nikdo jiný jakoby ty videa nevidí, že jo? Oni to prostě nikomu cizímu nenabídnou. Nikdy. To vím, to je stoprocentní a mám o tom jistotu, protože ty počty shlídnutí třeba na Rambo jsou několikanásobně, co stonásobně vyšší, než jsou na
nebo možná tisíce násobně vyšší, než jsou na YouTube. A Rumble je platforma, kterou nikdo nezná, a přesto to tam ty moje videa se takhle šíří a vidělo to tolik lidí. Zatímco na YouTube zkrátka je to prostě ty lidi, co odebírají můj kanál, to vidějí jinak nikdo. No, ale řešení by bylo v tom, že byste ty videa, které se vám líbí, z Myšpule světa zkrátka stáhli a zveřejnili na svých kanálech. Já to nedělám pro peníze, rozhodně, jakoby nic z toho nemám a netrvám na žádných autorských právech, tudíž klidně moje videa stahujte, ty, co se vám líbí, jestli to dokážete, a nahrávejte je znova na jiný kanály pod jinýma jménama, aby to zkrátka nestačili blokovat, aby se ty videa šířily dál. To je totiž jediná možnost, jak ty moje videa rozšířit. Jo? Ta politická strana dosáhne jistého procenta, i když třeba není v parlamentu, tak má státní příspěvek a z toho pak můžou samozřejmě žít, částečně platit si sekretariát nebo různé ty propagační aktivity. To my alternativní, mimo parlamentní politické strany bohužel k dispozici nemáme. Takže tolik tady moje slovo na úvod, jestli mě chtějí ještě pánové doplnit, a jinak tady prosíme o vaše dotazy. Prosím. Zdám, jako zlatý číslo se i pro několik telegramových síní ptám, jak se vydíváte na nové politické procesy. Včerejší třeba jsou s paní Janou Peterkovou. Tak já myslím, že my, co jsme tady, tak máme někteří zkušenost s politickými procesy. Já jsem byl v roce 2009 odsouzen za imigrační vlnu tsunami osobně. Myslím si, že pan předseda Národní demokracie má tu zkušenost také. Takže my to vnímáme jako jasný znak toho, že žádná demokracie tady není, je tady novodobá totalita, protože přece nemůžeme soudit za názory, myšlenky, trička, nášivky a já nevím, co všechno, protože to je jasný signál toho, že ta vládnoucí mafie, ten vládnoucí režim se toho bojí. Já jsem se nikdy s paní Peterkovou, pokud jste zmínil tento konkrétní případ, nesetkal, neznám ji osobně, můžou se mi některé názory její líbit nebo nemusí, ale určitě se ptám, proč ona je tady před soudem za dezinformace, které údajně zveřejňovala. Když mnozí jiní v době covidu, pamatujete si jistě na toho šíleného Flegra a další, ten osobně strašil zmrazáky na ulicích a tak dále, když to bylo přece ukázkové šíření poplašné zprávy. A ten člověk je naprosto v pohodě, nikdo ho nesoudí, nikdo ho nepopotahuje po policii, prostě naprosto všechno běží. A skutečně se ukazuje, že režim si pouze vybírá ty osoby, které chce, které potřebuje dehonestovat, které potřebuje zastrašit, které potřebuje odsoudit. A tím vydává i signál dalším případným, kteří by se chtěli vydat na takovouto cestu, a říká varovně: pozor, pozor, když budeš zlobit, dopadneš stejně jako ti před tebou, kteří skončili před soudem. Takže nemůžeme hovořit o demokracii, pokud jsou zde politické procesy. Před rokem 1989 se používalo proti těm, kteří se postavili proti komunistům, že jsou to protisocialističtí živli a vyděděnci a zkrachovanci a podobně. Dnes je ten slovník trošku jiný, používají se slova jako extremista, populista, neonacista, nejnověji také proruští kolaboranti a dezoláti a chcimírové, ale ty praktiky jsou ne stejné, oni jsou ještě horší, než byly před rokem 1989. Takže o demokracii si můžeme nechat jenom zdát, pokud tam zůstane tento skorumpovaný režim, který tam dneska je 30 let, bez rozdílu stranického dresu, protože to je jedna sebranka, která by potřebovala vyházet. No a já bych ještě dodala, že existuje usnesení valného shromáždění OSN a to hovoří o tom, že v jednotlivých státech nesmí být souzeni lidi za politické názory, ani nesmí být souzeni lidi za názory na historii.
A když se podíváte na některé ty politické procesy, tak ti soudci jsou absolutně nevzdělaní. To je tak jasný politický záměr, k jakým oni dochází závěrům. Takže my jsme vázáni primárně naše země, máme to ostatně i v ústavě, že na ty mezinárodní smlouvy jsou nadřazeny našemu právnímu řádu. Je to v ústavě. A když už ty smlouvy jsou a náhodou mají jako dobrý obsah, tak vůbec je nevyužíváme. Takže doufám, že někteří ti právníci nebo advokáti ta naší informace využijí a v různých těch soudních procesech se budou i těmito mezinárodními argumenty a smlouvami řídit. Jak se díváte na to, že spousta lidí říká, že není potřeba vystoupit z Evropské unie, ale že se rozpadne? Je přijde, že si naivně myslí to, že se Evropská unie rozpadne, vrátí nám český stát v pořádku a všechno poběží dál. Jak se na to díváte, na to, že se rozpadne Evropská unie sama? Děkuji. Já si myslím, že ona se rozpadne, ale ještě to nějaký čas potrvá. A zase je to takový alibismus spoléhat na to, že se rozpadne, protože toho bychom se nemuseli dožít. Já myslím, že teď je situace tak vážná, že je potřeba začít usilovat o aktivní vystoupení z Evropské unie a z NATO. Znova opakuju, že to NATO je stejně tak důležité ho opustit jako Evropskou unii. To jsou prostě dvě strany, takže mince jsou to takové spojité nádoby. Prostě nemáme tolik času a nemůžeme si dovolit ten luxus sedět a čekat s rukama v klíně, že se to za nás vyřeší samo. Tím, že se ta Evropská unie nějakým způsobem rozštěpí nebo se rozdělí na dva proudy, rychlejší, pomalejší a tak dále. Ono, když vidíme ty procesy, tak naopak se zdá, že ona si neustále uzurpuje větší a větší moc. Ty nástroje, kterými nás spoutává, jsou stále více promyšlenější, rafinovanější. Takže já bych úplně nepodléhal té iluzi, že je možné, že to samo vyhnije, když použiju tento slovní obrat. Myslím si, že to bude ještě dlouhou dobu trvat, když bychom tomu měli nechat volný průběh. A to zas bych byl teda radši, kdybychom proto udělali něco aktivního a přidali ruku k dílu. Děkuji. Já bych také řekla, jestli můžu, pokud se Evropská unie nějak rozpadne, což jako nic není na věčné časy, tak samozřejmě na bloky. A to pro nás vůbec není žádné řešení, protože my už teď jsme ve vlivu absolutním německém. Ten náš stávající establishment, co jsme teď viděli, když byl vlastně ten ministr školství a jak se vyjádřil i náš prezident na margo těch sudeckých Němců a jak se vlísávali do přízně Bernda Posselta. Takže i když by se ta Evropská unie někdy rozpadla, my vždycky budeme v jistém bloku a pokud my nebudeme veřejně deklarovat naši vlastní vůli, že nechceme být v Evropské unii, no tak to je prostě špatně, protože si řeknou, a tak vždyť je to jedno, můžeme si s nimi dělat, co chceme, jsou jenom habr na vytírání podlahy. Bude na těch vašich stránkách ještě dneska nějaká aktivita, nebo budeme jen my? Dneska asi nic už ne. No tak to je dobrý. Ono, víte co, každá velká říše se v historii vždycky rozpadla, úplně stejně se dřív nebo později rozpadne Evropská unie. Titanic narazil na ledovec a taky byla otázka času, jak dlouho se potopí. A jde o to, jak dlouho my budeme na té pomyslné palubě Titanicu. Jestli tam budeme až do konce, a pak se obávám, že můžu říct, že velmi těžko budeme nějakým způsobem znovu startovat a snažit se fungovat dál. A nebo jestli zvolíme tu cestu prostřednictvím této platformy, tu palubu nějakým způsobem opustit, dokud ještě je čas, a nemyslím si, že je zapotřebí být na té palubě do poslední chvíle, tedy opustit palubu, dokud je čas, a nějakým způsobem, jak přednesl kolega Vandas, spolupracovat na bázi Vyšehradské čtyřky, která následně může v podstatě naše směřování nějakým způsobem ukotvit na této rovné spolupráci, ale rozhodně k tomu nepotřebujeme Evropskou unii ze vším, co Evropská unie přináší. A je možný, že pokud se na mě, na nás teď dívají nějací kritici, milovníci Evropské unie,
tak bych jim možná doporučil, aby se vyrazili podívat někam do Švédska a do těchto států, jak tam lidi žijí, pohovořili s nimi a věřím tomu, že po takovémto exkurzu mnoho z těchto lidí za námi přijde a dokonce podpoří naše řady a že se rozrosteme i o takovéto občany, který řekněme tím, že navštíví, podívají se, uvidí, zhrozí se a řeknou si, aha, oni mají pravdu, akorát, že spoustu lidí to potřebuje vidět na vlastní oči, takže asi tak. Děkuji, takže poprosím o další dotaz. Ještě bych se ráda zeptala teda na tu naši obranovou smlouvu, co nás má zachránit před tím Ruskem, jak to vidíte teda, co teďka se chystáme, už jsme to podepsali, ale než to projde parlamentem, jak to vidíte z budoucnosti naší země v těch dalších budoucích 10 let, jak se to podepíše. Já bych jenom zareagoval, já si myslím, že každý soudní člověk, který si hodnotí kroky paní ministryně Černochové, tak nejenom, že podle mě je úplně zcela mísu jako v řízení toho rezortu, ale ona vlastně propaguje a podepsala zvací dopis číslo 2. Tady se neustále omílal rok 1968 Vasil Bilák a pozvání Varšavské smlouvy k nám do Československa tehdejšího, ale dneska to si myslím, že ne. Pokud to není srovnatelné, tak je to ještě horší, protože samozřejmě ta obranná smlouva, to je jenom začátek toho, aby zde v budoucnu vznikla základna americké armády. A pokud zde vznikne základna americké armády, tak si můžeme být jistí, že ti tady nebudou 20 let chtít být pouze, ať už tady budou chtít zůstat na věky. Takže jednoznačně odmítáme tuto takzvaně obranou smlouvu. Podle nás je to kolaborační smlouva a všichni ti, kteří se na tom podílejí a kteří toto prosazují, tak doufám, že jednou také budou souzeni jako kolaboranti, kteří chtěli prostě nás zavléci pod spáry Washingtonu. Já bych navázala, my na našich stránkách máme takový vzor dopisu, který může každý poslat svému poslanci. Je tam i odkaz na všechny ty poslance, můžete to poslat mailem nebo poštou. My samozřejmě se veřejně vyslovujeme proti této smlouvě. Ta smlouva, jenom upozorňuji, není jakoby v rámci NATO, ale je to přímo smlouva mezi majitelem NATO, tedy Spojenými státy americkými a Českou republikou. Takže prosím, tam musí být ohromný tlak, pokud s tím nesouhlasíte, lidí na jednotlivé poslance, takže ten vzor dopisu existuje. Nebojte se, prosím vás, napsat své jméno. My taky všichni máme rodiny, máme svá zaměstnání a prostě vystupujeme veřejně. A jestli někdo je jako takový zbabělec, že nedokáže tam napsat to jméno, tak to fakt je problém, protože teď musíme jít každý s vlastní kůží na trh. Ty vzory těch dopisů jsou, kontakty na poslance jsou i na senátory. Takže prosím, aby každý si našel toho svého poslance, oslovil ho a pokud s tím nesouhlasím, napsal mu a řekl, že s tím nesouhlasí. A ještě jenom jsem tady chtěla říci, měla jsem jednu poznámku k tomu NATO. My teď hovoříme o tom, nebo ta vláda a dlouhodobě se o tom hovoří, že musíme dávat ty 2% na NATO. Ale my už tam dáváme daleko více a o tom vůbec se nemluví, protože to se nejedná jenom o peníze v rozpočtu kapitoly ministerstva obrany. Když se tady upravovaly silnice, opravovaly se mosty, opravovaly se dálnice, to všechno šlo z rozpočtu ministerstva průmyslu a na dopravu to bylo, ale to nebylo kvůli našemu dobru, aby nám se jezdilo lépe po mostech. To bylo kvůli té vojenské technice, která je daleko těžší, než byla původní vojenská technika Varšavské smlouvy, takže se to všechno zpevňovalo a netýká se to, platili jsme všechny ty přejezdy, všechno ta cvičení, netýká se to tedy jenom čistě toho rozpočtu ministerstva obrany, ale obecně my dáváme jakoby v rámci NATO, na tu jejich politiku, která po nás se ostatně i Evropská unie chce, abychom tady logisticky zajišťovali všechno pro NATO, tak tam dáváme daleko víc procent než HDP. Když dáte oficiální dotaz na vládu, na ministerstva, v životě nikdo vám neodpoví, takže to lze dohledat pouze takhle vlastně analyticky na základě těch veřejných dostupných zdrojů, ale nikdo vám na to záměrně nedá odpověď a vzhledem ke stávající kvalitě
toho vládního establishmentu si myslím, že oni sami to ani neví. Neví ani, jaké všechny smlouvy jsou podepsány, neví vůbec, čím se máme řídit. Předávám slovo panu kolegovi. Já bych přece jenom něco málo k tomu řekl. Vláda nebo ministerstvo obrany se chlubí tím, jak je ta smlouva jako výhodná, co všechno česká strana vyjednala. No není mi vůbec jasné, co jsme tam vyjednali dobře. Jestli z toho někdo má nějaký profit, tak jenom americká strana. A i to málo, co jsme si mohli v té smlouvě vyjednat, abychom třeba nad něčím mohli mít vůbec kontrolu, tak to jsme si nevyjednali. Takže ta smlouva je špatně vyjednaná, ale já nechci, aby to mělo tak, že rozporuje jenom to, jaké nedostatky ta smlouva má. Podle mě ta smlouva je špatná od samého začátku, vůbec neměla být, jak tady pan kolega Vandas řekl, je to prostě ten druhý zvací dopis. Já jsem, když se to stalo, tak jsem měl přesně tento pojem, termín v mysli, že napíšu nějaký text, ale mezi tím se to začalo tak používat už běžně, že dneska na alternativě tomu nikdo už jinak neřekne než zvací dopis, takže to je jenom ještě můj postoj k té otázce. Můžu poprosit, má ještě někdo dotaz? Ano, prosím. Já bych se možná zeptal, jak hodnotíte oznámenou informaci, že SPD hodlá společně kandidovat s Trikolorou do evropských, krajských a senátních voleb příštím roce. Jak tuto kandidaturu hodnotíte společnou? A jak hodnotíte dosavadní práci europoslanců Hynka Blaška a Ivana Davida vzešlých z SPD při vědomí toho, že jen v minulém roce chyběly na čtvrtině hlasování? No, já tedy začnu. Já tu jejich práci hodnotím kladně. To za A. Za B, když se chce spojit SPD s Trikolorou, tak samozřejmě mají na to plné právo, jako my tady spolupracujeme. Takže řekla, odpověděla jsem na vše, nebo ještě tam byl nějaký poddotaz? Prosím. Já si myslím, že říkáte, že chyběli europoslanci pan David a pan Blaško na některých hlasováních. Ona samozřejmě, ta práce europoslance není jenom o tom hlasování. Ono je také důležité, jak, když to říkám, vystupuje, jak jedná, jak se chová, a já si myslím, že v tomto směru třeba konkrétně já osobně mám zkušenosti s panem Hynkem Blaško velice dobré a pana Davida neznám, s tím jsem nikdy nejednal, takže já mohu hodnotit pouze pana generála a tady bych to hodnotil samozřejmě velice kladně. A co se týká toho spojování SPD a Trikolory, víte, já si myslím, že to je určitý i signál na rostoucí preference strany pro, byť se můžeme bavit, nakolik jsou reálné ty preference. Nicméně samozřejmě pan Okamura si tuší, že v tomto směru by mohl být ohrožen ten jeho voličský potenciál, tak se snaží tímto způsobem asi samozřejmě zareagovat. Ale nechce spojují, to je každého svobodná vůle. Já si myslím, že my se také snažíme spojit a skutečně to myslíme vážně, což konec konců tady deklarujeme, takže určitě uvidíme, jak si lidé vyberou. Nejlepší by bylo, kdyby to byla veřejně v mainstreamových médiích bitva argumentů. Ale my víme, že... A víte, ještě k tomu spojování jenom takový poznatek. Pokud by to SPD myslelo skutečně vážně jako parlamentní strana, tak by určitě neodmítali spolupráci ostatních neparlamentních stran. Já ze své zkušenosti mohu říci, že jsme je kontaktovali před posledními parlamentními volbami. Nabízeli jsme jim schůzku, nabízeli jsme jim podporu, bez ohledu na to, aniž bychom si chtěli klást nějaké podmínky. Jenom jsme chtěli spolupracovat a chtěli jsme je podpořit. SPD nemělo zájem. Pan předseda Okamura se bál dokonce se mnou potkat, protože přece jenom ten zlý extremista, to by ho mohlo mediálně poškodit a tak podobně. Takže já si myslím, že prostě pokud by chtěli opravdu spojovat, tak dneska my tady nejsme a sedíme úplně někde jinde a společně řešíme budoucnost České republiky, včetně těch parlamentních stran. Já bych tomu přidala, že vlastně to se týká i mnoha jiných stran, konkrétně například PRO nebo KSČM. Také všichni oficiálně osloveni, není absolutně žádný zájem o jakýkoliv kontakt. Ano, prosím. Děkuju. Jestli se chtějí spojit, samozřejmě, jak se spojí, je to jejich plné právo. Nicméně SPD, ať se spojí, s kým se spojí, tak ta strana jako taková může se spojit s kým chce, ale nezmění se.
bude stále stejná, bude uvažovat stále stejně, bude říkat něco a následně něco jiného dělat. U pana Okamury lze v některých věcech dohledat, že on něco řekl, následně se o té věci hlasovalo, on tam buď nebyl, nebo hlasoval obráceně, takže ať se ta strana spojí s kým chce, může to udělat, ať to udělá, ale ta strana jako taková se v žádném případě nezmění. A u toho spojování spíš je důležitý. Já, když jsem jezdil před minulý parlamentní volby, po kampani, tenkrát jsme kandidovali samostatně jako Sdružení pro republiku, Republikánská strana Československa Miroslava Sládka, tak za mnou chodilo spousta lidí a spousta lidí za mnou přišlo s tím, že vyjádřilo názor, vyjádřilo podporu, s tím, že OK, že jsme super, ať se spojíme s někým dalším. A budete se divit, kolik lidí napříč republikou mi vytýkalo a podsouvalo, proč se Sládek nespojí s Andasem a ostatními subjekty. No a nyní je to tady, Republikáni Miroslava Sládka, Dělnická strana s panem Andasem a ostatní subjekty, Aliance národních sil, Národní demokracie a některé další, ještě věřím tomu, že přibydou, jsme na jedné lodi, jsme spojeni a fungujeme. Děkuji, já bych tady tímto dnešní, ještě jeden dotaz, ano. Teď se chystá ratifikace té Istanbulské úmluvy. V našem parlamentu, jestli teda k tomu něco máte. No, já jsem... Jak mi to skrývají za násilí na ženách, ale přitom je tam spousta dalších. To bylo oznámeno, že by se to mělo na schůzi parlamentu dostat v září. No, já osobně a ANS se k tomu vyjadřovala už xkrát, sledujeme tu genezi. Byli jsme na veřejném slyšení v parlamentu, měla jsem možnost tam vystupovat veřejně. Je to samozřejmě neuvěřitelně zákeřná smlouva na absolutní zničení naší společnosti. Bude tam mít obrovskou váhu a vlastně absolutní, ještě víc než diplomaté imunitu, ta společnost taky evropská grévio, budou moc odbírat děti, nebudem tady asi rozebírat tu Istanbulskou smlouvu, my jsme zásadně proti, naprosto zásadně a věřím, že kolegové taky. No, já vám tedy děkuji za pozornost. Na závěr zmíním některé sociální sítě, které už jsme vytvořili, kde nás můžete najít i informace o nich, ale ještě než tohle sdělím, tak chci říci, že my se inspirujeme i zahraničím a sledujeme, jaké politické proudy jsou v zahraničí a například, a to by měla být, myslím, inspirace i pro nás, v Moldavsku začaly protivládní mítingy na podporu výběru a teď tam to nazvali vnějšího vektoru pro Moldavsko. Že lidé, oni vychází z toho, že pouze lidé mají právo rozhodovat o tom, kterým směrem se má ta země ubírat. Takže my také budeme ty naše aktivity vyvíjet tímto směrem, že budeme, jestli nám budou stačit cíly dělat besedy nebo tábory lidu a podobně, to ostatně dělávala i Národní demokracie. A tak například v Bulharsku, tak tam jsou teď pochody, jich se zúčastní 100 000 lidí. Jsou to pochody za mír, ale ne jako to bylo u nás, které se týkaly ty pochody míru, jenom toho osvobození. Ale v Bulharsku jsou ty pochody za mír za neutralitu Bulharska a za vystoupení z Evropské unie. A teda, pardon, ne z Evropské unie a tohle konkrétně z NATO. Takže například Moldavsko i Bulharsko, to jsou naši teď inspirátoři. A pokud tedy dojdeme k závěru, tak vám oznámím ty sítě, které máme nyní zřízeny a jsou k dispozici pro vaši informovanost. Tak jednak to je facebooková stránka, která se jmenuje Vystupme. Síť v kontaktě, také ji najdete pod názvem Vystupme. Telegram Vystupme z Evropské unie, z EU a NATO, je to dohromady. Na Odyssey zase Vystupme a na webu máme dva zaregistrované vystupme.cz a Vystupme z EU a NATO dohromady.cz. Takže tím hlavním takovým slovem a jmenovatelem je to slovo Vystupme a vždycky z EU a z NATO. Takže tam najdete všechny ty informace samozřejmě také na stránkách Národní demokracie, Dělnické strany a i pana kolegy a také u nás na Alianci národních sil. Jestli mě chtějí pánové doplnit,
Takže vám moc děkuji za pozornost, divákům také děkuji, že jste nás sledovali. Budeme vás pravidelně informovat a těším se na spolupráci. Děkujeme. Hezký zbytek dne. Naschledanou, děkujeme. Tak my se s váma, my se s váma z tohohle videa rozloučíme, mějte se moc hezky. A bude líp snad. A bude líp snad. Oni ztratí, Slováci ožijí. Zastavme jich, bratia, veď sa oni ztratí, Slováci ožijí. No a mějte se hezky a my se budeme těšit tady z Lendulí u dalšího videa. Naschledanou. Bude možná překvapení, nebo napište, dejte nám vědět, co byste se chtěli Míši zeptat, nebo o čem byste chtěli natáčet. Jo, to je taky pravda, to byste taky mohli. Tak napište. A my vám přejeme dobrou noc. Pa. Jo, vaše zakázaná youtuberka Myšpole. A medzi nastane už slovo.